Na Krupce měl být dnes naprosto skvělý den, a i když se na poslední chvíli předvídané dostupy snížily o nějakých 300 metrů, tak to byla pořád paráda. Určitě jeden z nejlepších dní sezóny. Žádná vysoká a krásně naskákané kumuly, které se po chvíli rozpadaly, žádné převývoje. Teď jsem naplánoval tak, aby bylo co nejdelší druhé rameno, a přitom jsem nemusel zalít pod téma. Při letu se držím plánu, větším trochu přeletím a první otočňák zapořím víc k hranicím, což se mi později bude hodit. První rameno po hřebeně jde tradičně skvěle, i když je to zase trochu proti větru. Za Děčínem se dostanu nejníž za celý den, ale pořád to je nějakých 900 metrů nad mořem. Jinak se celý den držím nad 1100, a to i na druhém rameni, kde potkávám leda jedničkové stoupáky a vidím hodně křídel půl kilometru pod sebou. Ale přepínám se do záfukového režimu, točím mi slabé stoupáky a pomalu se posouvám po trati. Druhý otočňák udělám nad Litoměřicemi, ale vítr mě trochu svoukne k Lovoši, kam se navíc nechám zlákat pěkným mrakem. Trať jsem naplánoval tak, aby z toho byl 80 km fajn základ, který ale půjde natáhnout až na nějakých 120. Návrat ke Krupce jde zase o něco líp, jsou tam hezky naskákané mraky, a když jsou dál od sebe, tak pořád ještě fungují, když k ním doletím. Třetí rameno pěkně odsejpá, druhé mělo 35 km, třetí na zavření jen 15. Při návratu na Krupku je trať zavřená, ale jen na půl. Trůhelník je moc plochý, takže musím zaletět do Německa, aby z toho vznikl faj. Pak už můžu v klidu natahovat. Letím nad náhorní plošinou po čáře faj výseče a jde to ku podivu i takhle později pořád dobře. Čekal bych, že se to bude trhat spíš u hor a za nimi už nic nebude, ale funguje to dnes všude. Natahuji to myslím tak akorát na to, abych se vrátil. Při návratu točím jedničkový stoupák, až si řeknu, že by to už mělo vyjít na doplus. Vychází mi to snad o 30 metrů, od hřebene jdu na přistání v doporučených 150 metrech pod startem. To vyšlo na milimetry, ty vole. Moje fajtrůhelníky včera postupně 25, 40, 70, 105 km.